Po měsíci vám opět v kalendáři připomeneme 4 výročí, která pro vás vybírá Ondřej Šálek z Muzea fojtství. Začneme půlkulatým výročím místní hasičské zbrojnice. Ta slouží kopřivnickým hasičům 95 let. Sbor dobrovolných hasičů, založený v roce 1884, užíval od roku 1910 hasičskou zbrojnici v místě, kde byla postavena měšťanská škola. V Měšťance hasiči sídlili dalších 11 let, ale podmínky zde byly zcela nevyhovující. Opakované žádosti o zřízení hasičské zbrojnice byly vyslyšeny až po vzniku samostatné republiky. Podle tehdejších zákonů měla být zbrojnice financována městysem Kopřivnice, avšak obecní rozpočet nedovoloval v prvních letech po světové válce tak nákladný podnik. Proto se sbor dobrovolných hasičů rozhodl vystavit zbrojnici své pomocí za výrazného přispění obce, závodu Tatra, Štramberského lomu, Vápenek a také kopřivnických obchodníků. Stavbu provedla firma kopřivnického stavitele Eduarda Buriana a náklady dosáhly 160 tisíc korun československých. Slavnostní otevření hasičské zbrojnice proběhlo 7. srpna roku 1921 za velké účasti čestných hostů, hasičstva z širokého okolí a občanů. 12. srpna 1936 získala kopřivnická rodačka Zdeňka Veřmiřovská se sokolským družstvem gymnastek na letních olympijských hrách v Berlíně stříbrnou medaili ve víceboji družstev ve sportovní gymnastice. Olympijské hry v Berlíně ovlivnila narůstající moc nacistického Německa. V dobovém tisku se otevřeně hovořilo o nespravedlivém počínání domácích rozhodčích, kteří i v případě československých gymnastek ovlivnili výsledek tak, že se naše družstvo umístilo na druhém místě o pouhých 2,9 bodu za vítězným družstvem německých gymnastek. I tak se jednalo o ohromný úspěch. Díky jemuž se do podvědomí veřejnosti dostala také kopřivnická rodačka Zdeňka Veřmiřovská, která s gymnastikou začínala jako členka kopřivnického Sokola. 2 roky před berlínskou olympiádou získala zlato na mistrovství světa a v roce 1938 tento úspěch zopakovala. Vrcholem její kariéry byly olympijské hry v Londýně v roce 1948, kde s družstvem gymnastek získala zlatou medaili. Po ukončení aktivní sportovní kariéry se stala profesorkou tělocviku a trenérkou. Před 15 lety byla veřejnosti zpřístupněna Lažská naučná stezka. 16-kilometrovou trasu vybudovalo město Kopřivnice ve spolupráci s klubem českých turistů se záměrem nabídnout návštěvníkům a občanům Kopřivnice další možnost využití volného času. V 16 zastaveních turisté měli možnost prostřednictvím naučných tabulí poznávat zajímavosti z historie a přírodních věd. Naučná stezka prochází nejzajímavějšími místy v Kopřivnici a jejím okolí, přičemž několik zastavení je společných pro štramberskou část stezky, která byla otevřena v roce 2003. Slavnostní otevření Lažské naučné stezky připadlo na sobotu 4. srpna roku 2001, kdy se prvními návštěvníky stalo 6 zájemců, kteří stezku absolvovali a obdrželi pamětní list. Po 12 letech fungování se stezka dočkala aktualizace tabulí a drobných změn trasy. 19. srpna uplynulo 80 let od narození historika a archiváře doktora Miroslava Klose. Narodil se v Kopřivnici, vystudoval gymnázium v Příboře a odbornou historii na univerzitě v Brně. Od roku 1958 pracoval ve státním archívu v Opavě a v roce 1967 dosáhl doktorátu filozofie. Miroslav Klos uspořádal velké množství archivních fondů a zpracoval řadu archivních pomůcek pro badatele. Byl také výborným metodikem. Organizoval severomoravská sympózia archivářů a redigoval sborníky z nich vzniklé. Publikoval v celostátních odborných časopisech i v regionálním vlastivědném tisku. Zabýval se dějinami regionu a historií archivnictví. Z kopřivnické historie pak minulostí kopřivnické vagónky, keramické továrny a poštovního úřadu. Pro zpracování kopřivnické historie má obrovský význam jeho práce při vzniku 3 ze 4 svazků sborníku k dějinám Tatry Kopřivnice. Miroslav Klos zemřel v roce 1986 v Opavě.